Apollo 1. Měla to být událost, která neměla obdoby. První let na nízkou oběžnou dráhu, první klůček k tomu být už konečně na měsíci. To, co mělo být rutinní zkouška, se proměnilo v ohnivé peklo, které pohltilo celou posádku a světu dalo jasně najevo, že připravenost lidí do vesmíru ještě není dostatečná. Program Apollo byl třetím programem vesmírných letů lidí v USA, který prováděl Národní úřad pro letectví a kosmonautiku, zkráceně NASA. V roce 1968 Apollo 7 poprvé vyneslo lidi až na měsíc. A v televizích zazněla věta, která se vryla navždy do paměti. Je to malý krok pro člověka, ale velký krok pro lidstvo. To zastínilo tu největší tragédii, která se do té doby stala. V roce 1967 totiž požár kabiny Apollo 1 zabil celou posádku během předstartovního testu. Apollo 1 se původně označovalo AS-204 a byl první misí s posádkou programu Apollo. Start této mise byl naplánován na 21. února 1967. Jako první test velitelského a servisního modulu Apollo na nízkou oběžnou dráhu. Start se však nikdy neuskutečnil. Abychom porozuměli tomu, jak tragédie probíhala, musíme porozumět samotné konstrukci. Kosmická loď Apollo se skládá ze tří částí tak, aby se dostala na oběžnou dráhu a byla schopná přistát na měsíci. Samozřejmě postupem času se využívaly moderní postupy, materiály a tak podobně. Takže loď se neustále modernizovala. Nicméně tehdy musíme mít na paměti, že celý program byl na začátku. Hlavní část byla složená z kombinovaného velitelského a servisního modulu, zkráceně CSM, která vezla na palubě celou posádku. Dále loď obsahovala lunární modul Apollo, tedy LM, sestavu kosmické lodi pro montáž kosmického vozidla, adaptér kosmické lodi a únikový systém startu, tedy LES. Ten zajišťoval bezpečné odnesení posádky ve velitelském modulu od nosné rakety v případě nouzového startu. Vše bylo spojené s nosnou raketou Saturn. Příkazový neboli velitelský modul, tedy CM, byl řídícím střediskem pro kosmickou loď Apollo a měl obytné prostory pro tři členy posádky. Obsahoval přetlakovou hlavní kabinu, sedadla pro posádku, ovládací, řídící a navigační systém. Dále tepelný štít, pět oken, záchranný padákový systém, baterie a mnoho dalšího. Tato část byla jediná, která se vrátila na Zem neporušená. Samozřejmě s posádkou a využitím padákového systému se mohla dostat na Zem a bezpečně přistát. Apollo 1 měl tři členy posádky. Velitel posádky byl 40-letý Gus Grissom, americký inženýr a pilot v letectvu USA. Byl druhým Američanem, který létal ve vesmíru v roce 1961. Byl také veterán z druhé světové a korejské války a testovací pilot. Měl mnoho ocenění a byl velmi zkušený. Starší pilot byl 36-letý Ed White, letecký inženýr a důstojník letectva USA. Také byl zkušební pilot a astronaut NASA. Také měl ocenění za lety v předchozím vesmírném programu Gemini. Posledním členem posádky byl 31-letý pilot Roger B. Chaffee, námořní důstojník, letec a letecký inženýr. Všichni to byli zkušení piloti, kteří se těšili, že budou součástí důležitého milníku v historii lidstva. První úspěšný test se záložní posádkou byl 30. prosince. Když se posádka vracela z testu, jeden z členů upozornil Grissoma a Shiu, že se jim na té lodi něco nezdá. Nemysleli to, že loď nebyla v pořádku, ale nepříjemný pocit z toho, že něco není prostě jak má být. Něco nebylo v pořádku, ale nikdo nevěděl co. Samozřejmě v kosmonautice existuje vysoké riziko selhání, jak u testování v letu i v přistání. Je to povolání, které je velmi rizikové samo o sobě. To věděl i Grissom, který to v jednom z rozhovorů uvedl. Nicméně o tom to celé je. Vždy bude neúspěch a je potřeba pouze eliminovat jeho faktory. Simulace startu 27. ledna 1967 byla testem, kterému se říká vypnutí. Tento test měl určit, zda by kosmická loď fungovala nominálně na simulované vnitřní napětí, zatímco by byla odpojena od všech kabelů a umbilikátů. Absolvování tohoto testu bylo zásadní proto, aby mohlo být datum spuštění co nejdřív, a to 21. února. Test byl považován za bezpečný, protože ani nosná raketa, ani kosmická loď nebyly naloženy palivem či kryogenikou. A všechny pyrotechnické systémy byly vyřazeny z provozu. V 13.00 EST nejprve Grissom, poté Chaffee a White vstoupili do velitelského modulu, plně tlakové přizpůsobení, upoutali se do sedadel a byli připojeni ke kyslíkovému a komunikačnímu systému lodi. V tu dobu si Grissom okamžitě všiml divného zápachu ve vzduchu a odpočítávání muselo být pozastaveno. Odběr vzorku vzduchu nevedlo k odhalení žádného problému. A tak se počítání obnovilo ve 14.42 EST. Ve 14.45 EST po obnovení odpočtu byla zahájena instalace poklopu. Poklop se skládal ze tří částí. Odnímatelný vnitřní poklop, který zůstal uvnitř kabiny, sklopný vnější poklop, který byl součástí tepelného štítu kosmické lodi a vnější kryt poklopu, který byl součástí posilovacího ochranného krytu obklopujícího celý velitelský modul. Kryt posilovacího ochranného krytu byl částečně
ale ne úplně zapadlý na místě, protože byl mírně zdeformován kabely vedenými pod ním. To proto, aby poskytoval simulovanou vnitřní energii. Po utěsnění poklopů byl vzduch v kabině nahrazen kyslíkem o 115 kPa, tedy o 14 kPa vyšší než atmosférický tlak. Pohyb posádky byl detekován inerciální měřící jednotkou kosmické lodi a biosenzory měřící jejich zdravotní stav. Posádka měla díky tomu problémy i s komunikací. Mikrofon se zasekával. Když jsem poznamenal, jak se máme dostat na měsíc, když nedokážeme mluvit mezi dvěma nebo třemi budovami. Komunikace probíhala mezi kosmickou lodí a budovou operačního centra a velinu komplexu 34, kde kosmická loď byla. Simulované odpočítávání bylo znovu pozastaveno v 17:40 EST. Zatímco se všichni pokoušeli vyřešit problémy se zvukem, všechny funkce odpočítávání až do simulovaného přenosu energie byly úspěšně dokončeny do 18:20 EST. A v 6:30 zůstalo pozastaveno na T-10 minut. Členové posádky využívali čas k tomu, aby si prošli kontrolní seznam. Během toho došlo ke chvilkovému zvýšení napětí AC z Brnice 2. V 6:31 jeden člen posádky, podle analýzy se nejspíš jednalo o kapitána Grissoma, prudce vykřikl oheň. O pár sekund později lze z nahrávky slyšet jen zkomolené výkřiky posádky v plamenech. Celé peklo trvalo 11 sekund a končilo zlověstným tichem. Nejhorší věta, my tu uhoříme. Oheň byl v kombinaci s čistým kyslíkem vražený. Zvýšil tlak na 200 kPa a protrhl vnitřní stěnu veletelského modulu. Plameny a plyny sehnaly ven z veletelského modulu přes otevřené přístupové dveře do úrovně servisní struktury. Intenzivní horko, kouř a plyny značně komplikovaly přístup lidem na Zemi ve snaze pomoci kosmonautům. Existovaly obavy, že by veletelský modul mohl explodovat a oheň by mohl zapálit raketu na tuhé palivo nad veletelským modulem. To by zasáhlo blízký pozemní personál. Jak se tlak uvolnil prasknutím kabiny, nápor plynu uvnitř způsobil, že se plameny rozšířily po kabině. Nakonec byla spotřebována většina kyslíku, který byl nahrazen atmosférickým vzduchem. To v podstatě uhasilo oheň a způsobilo velké množství kouře, oxidu uhelnatého a sazí. Trvalo 5 minut, než pracovníci sektoru 34 otevřeli všechny tři vrstvy poklopů. Přes hustý dým nebylo nic vidět, i když světla v kabině zůstala rozsvícená. Když se dým rozplynul, našli těla, ale nebyli je schopni odstranit. Oheň částečně roztavil skafandry a hadice spojící je se systémem podpory života. Když jsem si sundal všechny pásy a byl nalezen na podlaze kosmické lodi. White byl nalezen ležet bokem těsně pod poklopem. Bylo zjištěno, že se pokusili otevřít poklop podle nouzového plánu, ale nemohli to udělat přes vnitřní tlak. Shafi byl nalezen připoutaný na pravém sedadle, protože jeho povinností bylo udržovat komunikaci, dokud White neotevře poklop. Těla byla tak smíchaná, že se dodnes vedou spekulace o tom, kde byl White a kde Grissom. Těla navíc byla ve změti roztavených nylonových vláken a kovů, takže je odstranit trvalo 90 minut. Celé peklo bylo velmi tragické. Zbývalo odhalit to, proč se to stalo. V důsledku selhání mise Gemini 8 za letu dne 17. března 1966 zástupce administrátora NASA Robert Siemens zapsal a implementoval 14. dubna 1966 pokyny a postupy pro vyšetřování selhání mise. Zástupci administrátora měli možnost provádět nezávislé vyšetřování závažných poruch nad rámec těch, které za ně byly normálně odpovědní. Ihned po požáru administrátor NASA James E. Webb požádal prezidenta Johnsona, aby umožnil NASA řídit vyšetřování. Siemens sestavil kontrolní komisi Apollo 204. Bylo potřeba důkladně analyzovat hardware a software z Apollo 1. A proto byly všechny komponenty odinstalovány a předány k prozkoumání. Grissom utrpěl popáleniny třetího stupně na více než 1/3 těla a jeho skafandr byl zničen. White utrpěl popáleniny téměř na polovině těla a čtvrtina jeho skafandru se úplně roztavila. Shafi měl také popáleniny třetího stupně na čtvrtině těla, ale jen malá část skafandru byla poškozená. Popáleniny byly považovány za hlavní příčinu smrti. Jen jeden z hlavních faktorů. Primární příčina smrti byla srdeční zástava způsobená vysokou koncentrací oxidu uhličitého. Udušení došlo poté, co oheň roztavil obleky a kyslíkové trubice a astronauty vystavil smrtelné atmosféře kabiny. Vyšetřování zjistilo to, co si Grissom myslel. V kabině bylo mnoho hořlavého materiálu. Také konstrukce potrubí přinášející hořlavé a korozemní chladivo bylo zranitelným prvkem. Další velký faktor byla nedostatečná pohotovostní připravenost záchranných složek a pomoc s evakuací.
věcí. Jelikož všichni považovali test za bezpečný, tak se toto moc netrénovalo. Chyběly plynové masky. Lidé se tedy nemohli hned dostat blízko ke kosmonautům. Záchranné, hasičské a lékařské týmy nebyly přítomné. Krom toho pracovní přístupové oblasti kosmické lodi obsahovaly mnoho přikážek, jako jsou schody, posuvné dveře či ostré zatáčky. Kontrolní komise zjistila, že elektrické napájení na chvíli selhalo a také nalezla důkazy o několika elektrických obloucích ve vnitřním vybavení. To způsobilo zkratování. Zdroj ohně nebyl identifikován úplně přesně. Nejspíš začal poblíž podlahy v levé dolní části kabiny, poblíž jednotky pro kontrolu prostředí. Šířila se z levé strany na pravou, přičemž podlaha byla zasažena jen krátce. Také měděný drát byl zbaven izolace a odřen opakovaným otevíráním a zavíráním přístupových dvířek. Toto slabé místo bylo poblíž křižovatky mezi potrubím chlazení, které bylo náchylné k netěsnostem. To mohlo zaženout jiskru v čisté kyslíkové atmosféře. Dopad to mělo na všechny. North American Aviation byl obviněny z konstrukce, která byla náchylná. Samozřejmě to všichni odmítali. Trošku se předhazovali všichni, kdo za to mohl. Program byl přepracován, aby byl bezpečnější a z této tragédie se všichni poučili. Nicméně politický dopad způsobil to, že zprávy byly neúplné. Někde se záměrně vynechávaly důležité části a celkově to bylo dost zmatené. Ono musíme brát i to, že USA a dobytí měsíce závodili tvrdě se Sovětským svazem. A samozřejmě všichni chtěli umlčet to, že někdy mají kritické nedostatky. Stejně jako Sověti tutlali dost věcí ohledně jejich vesmírného programu, tak i Američané si nemohli dovolit vypadat v očích Sovětů špatně. Shia se z toho nikdy plně nespamatoval. Uchýlil se k braní léků a alkoholu, dokud neodešel po 8 měsících po tragédii úplně pryč. I když bylo vše přepracováno, nylon v oblecích byl nahrazen vysoce odolnou a nehořlavou látkou a kosmická loď Blok 1 byla již použitá pouze pro zkušební lety, tragédie tří kosmonautů byla velkým ponaučením a velkou cenou za výhru ve válce o měsíc. Po požáru Apollo 1 byl startovací komplex 34 následně použit pouze pro start Apollo 7 a později celý demontován až na startovací podstavec. Podstavec nese dvě pamětní desky posádky a každý rok jsou na místo pozváni pozůstalí tří nadaných pilotů. V lednu 2005 byly na jižním okraji odpalovací rampy instalovány žluté lavice, kde každá nese jedno jméno astronautů z Apollo 1. Plakety na počest posádky Apollo 1 jsou vidět i ve filmu Armageddon z roku 1998. Krátery na měsíci a kopce na Marsu jsou také pojmenovány po členech posádky. Tragédie byla pro svět tak velká, že jsou po astronautech pojmenovány parky, školy, stromy a tak podobně. Dodnes můžeme najít skutečný poklop Apollo 1 vystavený v komplexu Kennedyho vesmírného střediska Apollo Saturn 5. Co si o celé téhle situaci myslíte vy? Napiš nám to prosím dolů do komentářů. Bylo to trošku detailnější video, doufám, že jste si ho užili a že jste všemu porozuměli. Každopádně se s vámi pro dnešek už loučím. Mějte se a zatím ahoj.